Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-109 se věnuje odvození základních tabulkových hodnot goniometrických funkcí. Odvození tabulkových hodnot goniometrických funkcí pro úhly 30 stupňů a 60 stupňů. Připomeňme opět goniometrické funkce ostrého úhlu v pravouhlém trojúhelníku ABC. Nakreslíme pravouhlý trojúhelník a označíme jeho vrcholy. První vrchol A, druhý vrchol B a třetí vrchol jako C. Vnitřní úhly tohoto trojúhelníku jsou alfa při vrcholu A, beta při vrcholu B a při vrcholu C dostáváme pravý úhel, tedy 90 stupňů. K vyjádření goniometrických funkcí ostrého úhlu potřebujeme znát délky stran v tomto pravouhlém trojúhelníku. Označme proto stranu BC jako A, leží proti bodu A, stranu AC jako B, leží proti vrcholu B, a stranu AB jako C, leží proti vrcholu C. Sinus alfa je definován jako protilehlá odvěsna lomeno přepona. Protilehlou odvěsnou je strana BC. Označíme si ji modře. Její délka je A. Přeponou v tomto pravouhlém trojúhelníku je strana AB. Její délka je C. Znázornili jsme ji červeně. Takže matematické vyjádření sinu úhlu alfa je A lomeno C. Kosinus úhlu alfa je definován jako přilehlá odvěsna lomeno přepona. Přilehlou odvěsnou v našem trojúhelníku k úhlu alfa je strana AC. Označíme ji modře. Její délka je B. Přeponu opět vyznačíme červeně. Je to strana AB a její délka je C. Kosinus úhlu alfa pak matematicky vyjádříme jako B lomeno C. Pro tangens úhlu alfa definujeme, že je roven protilehlé odvěsně lomeno přilehlé odvěsně. Protilehlou odvěsnou k úhlu alfa je strana BC. Máme ji vyjádřenou modře. Její délka je A. Přilehlou odvěsnou k úhlu alfa je strana AC. Její délka je B. A označili jsme ji červeně. Matematické vyjádření tangens úhlu alfa je potom A lomeno B. Poslední goniometrickou funkcí ostrého úhlu je funkce kotangens.
Kotangens alfa je definován jako přilehlá odvěsna ku protilehlé odvěsně. Přilehlou odvěsnou k úhlu alfa je strana AC. Vyjádřili jsme ji modře a její délka je B. Protilehlou odvěsnou je strana BC. Vyjádřili jsme ji červeně, její délka je A. Po dosazení do vzorce dostáváme matematické vyjádření kotangens alfa se rovná B lomeno A a můžeme si všimnout, že tangens alfa je převrácenou hodnotou kotangens alfa. Pro úhly 30 stupňů a 60 stupňů vyjdeme z rovnostranného trojúhelníku ABC. V rovnostranném trojúhelníku, který je nakreslen na obrázku, označíme vrcholy A, B a C. Všechny jeho vnitřní úhly mají velikost 60 stupňů a strany stejnou délku A. Z bodu C spustíme kolmici na stranu AB a tato kolmice představuje výšku na stranu C. Tato výška rozděluje trojúhelník ABC na dva shodné pravouhlé trojúhelníky. Oba tyto trojúhelníky jsou pravouhlé, takže označíme pravý úhel, tedy 90 stupňů, který leží uprostřed strany AB, tedy při vrcholu S. Při vrcholu C nám vznikl úhel 30 stupňů. Vznikl pravouhlý trojúhelník ASC s pravým úhlem při vrcholu S a zbylé dva vnitřní úhly mají velikosti 30 a 60 stupňů. S pomocí tohoto trojúhelníku odvodíme goniometrické úhly pro 30 a 60 stupňů. Nejprve pomocí Pythagorovy věty odvodíme vzorec pro délku výšky na stranu C. Dosadíme do tvaru A na druhou se rovná C na druhou minus B na druhou, takže výška na druhou se rovná A na druhou minus A půl na druhou. Výška na druhou je A na druhou minus A na druhou lomeno čtyřma, což přepíšeme do tvaru 3A na druhou lomeno čtyřma. Po odmocnění můžou nastat dva kořeny, kladný a záporný, ale vzhledem k nastavení naší úlohy je zřejmé, že se budeme zabývat pouze kladným řešením. Výška na stranu C má tedy délku A krát odmocněna ze 3 lomeno 2. Protože známe všechny strany, všechny úhly, můžeme vyjádřit jednotlivé goniometrické funkce ostrého úhlu. Sinus 30 stupňů je definován jako protilehlá odvěsna ku přeponě. V našem trojúhelníku je protilehlou odvěsnou 30 stupňů strana AS, má délku A půl. Přeponou je strana AC, její délka je A. Dosazením do vzorce dostáváme výraz A půl lomeno A a odstraněním složeného zlomku získáme A lomeno 2A. Ačka můžeme zkrátit, takže sinus 30 stupňů je roven 1 polovině. Kosinus 30 stupňů definujeme jako protilehlá odvěsna ku přeponě. Pro vyjádření je přilehlou odvěsnou strana SC, má délku A krát odmocněna ze 3 lomeno 2, a přeponou je strana AC, její délka je A. Dosazením do vzorce dostáváme složený zlomek ve tvaru A krát odmocněna ze 3 lomeno 2 lomeno A, který přepíšeme do tvaru jednoduchého zlomku A krát odmocněna ze 3 lomeno 2A. Ačka opět můžeme zkrátit, takže kosinus 30 stupňů je roven odmocněně ze 3 lomeno 2.
Tangens 30 stupňů je protilehlá odvěsná ku přilehlé odvěsně. V našem trojúhelníku je protilehlou odvěsnou 30 stupňů strana AS, má délku A'. Přilehlou odvěsnou je strana SC, označíme ji červeně, má délku A krát odmocněná ze 3 lomeno 2. Dosazením do vzorce získáme opět složený zlomek A'(a') lomeno A krát odmocněná ze 3 lomeno 2, který přepíšeme do tvaru 2A lomeno 2A odmocněný ze 3. 2A v čitateli a ve jmenovateli navzájem vykrátíme, takže tangens 30 stupňů je 1 lomeno odmocněná ze 3, což převedeme do podoby odmocněná ze 3 lomeno 3. Tangens 30 stupňů je tedy odmocněná ze 3 lomeno 3. Na závěr kotangens 30 stupňů, což je přilehlá odvěsná lomeno protilehlá odvěsná, takže přilehlou odvěsnou je SC, máme ji vyjádřenou modře a její délka je A krát odmocněná ze 3 lomeno 2. Protilehlou odvěsnou je AS, její délka je A'(a), máme ji vyznačenou červeně. Složený zlomek pak má tvar A krát odmocněná ze 3 lomeno 2 lomeno A'(a) a převedeme jej do podoby 2A odmocněný ze 3 lomeno 2A. 2A navzájem vykrátíme a dostaneme tak, že kotangens 30 stupňů je roven odmocněně ze 3. To jsou všechny tabulkové hodnoty pro 30 stupňů. Ze stejného trojúhelníku ASC můžeme vyjádřit i úhel 60 stupňů. Podle stejných pravidel je sinus 60 stupňů protilehlá odvěsná ku přeponě. Tedy SC, označíme modře, jejíž délka je A krát odmocněná ze 3 lomeno 2, ku přeponě AC je označena červeně, která má délku A. Po dosazení dostáváme složený zlomek A krát odmocněná ze 3 lomeno 2 lomeno A, který přepíšeme do tvaru A krát odmocněná ze 3 lomeno 2A. Zkrácením Aček ve výrazu získáme vyjádření pro sinus 60 stupňů, který se rovná odmocněně ze 3 lomeno 2. Kosinus 60 stupňů je přilehlá odvěsná ku přeponě. Přilehlou odvěsnou k úhlu 60 stupňů je strana AS. Označíme ji modře, její délka je A'. Přeponou zůstává strana AC, její délka je A, máme ji vyznačenou červeně. Po dosazení dostáváme složený zlomek ve tvaru A'(a) lomeno A, který převedeme do podoby A lomeno 2A. Zkrácením Aček vyjádříme kosinus 60 stupňů, který je roven jedné polovině. Pro tangens 60 stupňů platí, že je roven protilehlé odvěsně ku přilehlé odvěsně. Protilehlá odvěsna k úhlu 60 stupňů je SC, označena je modře. Přilehlá odvěsna k 60 stupňům je AS, je označena červeně. Tangens 60 stupňů se tak rovná složenému zlomku A krát odmocněná ze 3 lomeno 2 lomeno A'(a), což se rovná 2A odmocněný ze 3 lomeno 2A. Pokrácením výrazu 2A v čitateli a ve jmenovateli zlomku dostáváme vyjádření, že tangens 60 stupňů je odmocněná ze 3. Kotangens 60 stupňů je pak přilehlá odvěsná ku protilehlé odvěsně.
to znamená strana AS, jejíž délka je A půl. Ku protilehlé odvěsně straně SC, jejíž délka je A krát odmocnina ze 3 lomeno 2. Dosazením do vzorce dostaneme složený zlomek A půl lomeno A krát odmocnina ze 3 lomeno 2, který přepíšeme do podoby 2A lomeno 2A odmocniny ze 3. Zkrácením získáme zlomek, který má ve jmenovateli iracionální číslo 1 lomeno odmocnina ze 3, takže jej vhodně rozšíříme a převedeme na odmocninu ze 3 lomeno 3. Kotangens 60 stupňů je tak odmocnina ze 3 lomeno 3.